Čau lidi, já vás tu vítám u dnešního let's play na Minecraft s Annie, zase zpátky, no, s Annie a vítejte u první epizody u Minecraftu. Jsem váš let's play adminovi, což znáte z Dungeon Blitz. Mám takový nový textur, který je fakt úžasný, není moby, není prostě, ale to znáte, co je to textur. Že on na serveru Craft sektor, který dám do popisu videa. A už jsem si založil takový základy, postavil jsem si dům a tam jsem si udělal takovou farmičku. A říkám si, že budu natáčet, takže takže vítejte u Let's Play o Minecraftu a jsou tady warpy na doly, kterou jsem si udělal základní doly a našel jsem super roklinu a pokud jste si všimli, jak točím na Dungeon Blitz. Na Dungeon Blitz budou hodně let's play, ale na Minecraft taky. Ovšem, že nebudu tam jenom u Dungeon Blitz, ale Dungeon Blitz se budeme natáčet často, ne jako tak Minecraft a to. Když to na co bych měl natáčet a teď už ke hře. Jak říkám, jsou tady warpy na doly, warp na event, na adventure a takový ty klasický základní. Rezidence tu stojí peníze, takže si klidně přijďte zahrát. Neberte to jako reklamu, ale přijďte si zahrát. Je tu zhruba hodně hráčů a já se ještě asi zajdu teďka radši najíst. Já jsem si našel poloostrov oveček a zalez. A z té podlahy si plánuju udělat normální podlahu, protože ona mi to pořád musí žrát. Iď Annie, přiznej se, kdo mi tady žere podlahu? Tak, zřejmě se nám přepeklo železo, ano, přepeklo se nám železo. Vezmeme si 2 a dáme do truhly. No a teďka asi půjdeme do dolů. Kdybyste mě slyšeli potichu, tak se velice omlouvám. Ale víte, je večer a už tolik jako řvat nemůžu. Navíc jsem trochu nemocný, takže mám problémy s krkem, takže mě uslyšíte trošku kraptivě a takový ty to znáte. Čenániku! Dobrý, to jsme přežili. Au. Tohle jsme přežili. Jo, to jsme přežili. Map nemáme, je v pořádku. Řešíme bylo teďka potkat zombíka. Začnu kopat železo. Aby jsme měli zase nějaký ty suroviny. Co jsem to chtěl? Jasně. Tenhle textur pak mění i houby, takže nemění jenom zvířata. Našel jsem strašně dlouhou jeskyni. Když jsem našel i několik diamantů, co jste si mohli všimnout, čestě tohle je prostě úrodný. Jo, je tady warp i na diamanty, ale já si myslím, že je to zbytečnost, takže bych to ani nedělal, takže je to sravácký, nechci nakopat nějaký diamanty. Já to budu dělat tak, že to budu hledat a snad. Ty vole, já nemám to, že? Někde máme zombíka. Slyším tady někde zombíka. Ano, slyším ho správně. Tady máme zombí. A tady v těch dolech je strašně moc železa a uhlí, že železo se nám určitě hodí. Tak, já nechci, aby na nás ten zombík podnikat zaútočil. Jinak je tady Kickstarter, takže když napíšete lomeno Kickstart, tak vám to dá začáteční věci, což je úplně super. Nemusíte začínat od to, ale ono, jakmile se zaregistrujete, tak už to máte, můžete to použít dvakrát, jste měli těch věcí víc.
Já mě že našel ten poloostrov, jinak celá příroda je rozgrýfovaná totálně. Je se plavíte choku mořem a nic moc. No já měl štěstí, že naplul jsem na ten ostrůvek. Já mám pocit, že ten zombík je někde tady. Už se pohledám, ale uhlí. Ano, máme uhlí a jestli se ptáte na trofej, nebo na trofej se takhle, na trola, tak ten se mnou bude taky točit na Minecraft, ale teď bohužel s ním točit nemůžu, protože si bude kupovat novýho kompa, nebo spíš dostane novýho kompa, takže očekávajte víc let's play, ovšem ale až na Vánoce, což vás moc nepotěším, ale kdybych měl X-ray, tak toho Mika najdu. Au. Já nechci, aby tady zase někde byla láva. Ano, je tu láva. Jasně. Tady ten server je fakt úžasný. Doporučuji si na něm zahrát. Prostě je tady i Word editor. Cípni, tak. Dneska je to měl zácpu. Teď se nám to buglo. Pardon, že se to někdy lagne, ale to je jenom fakt jako jenom občas. A je to nevím čím bylo teďka. Vypadá to, že se ty dole ještě... Ale... Fuck. Omlouvám se závagy, omlouvám se rozice. Omlouvám se velice závagy. Redstone se nám určitě bude hodit. To bude suprovej a taký uhlí. Jinak, no jak jsem říkal, IP adresu nového popisu videa, takže když byste mě náhodou našli na serveru, tak určitě pište. Naše facebookové stránky znáte z Let's Play od epizody první na Dungeon Blitz s Trofejsem, takže se tam pište ohledně Minecraftu, Dungeon Blitz a her, co prostě na který budeme točit. Určitě se ptejte, budu moc rád, když se budete ptát, jako ne, že budu nějaký ten blbej, jako že budu natáčet a vykašlu se na vaše. Určitě pište komenty, já vám poradím, já vám klidně na to tutoriál, jestli budete chtít. Třeba můžete psát, taky budu točit tutoriály na instalaci různých her, na krekování her a prostě těch možností na točení je strašně moc a já budu rád, když budete psát, když si s ničím nebudete vědět. Že určitě pište, ptejte se i Trofej se na něco, on toho zná taky hodně, ohledně Dungeon Blitz toho zná hodně, jo, se hlavně ptejte na Dungeon Blitz, on mě na tu hru nalákal, celkem mě chytla, takže on má na tom Dungeon Blitz velký podíl a železo, ty doly jsou hodně dobrý, se mi hodně líběj. Kdyby to akorát torčem, torč by to chtěl. To bohužel, no, ty si nemůžu vyrobit, já jsem si zapomněl, aha, ono se mi to bude lagit hodně u lávy. No, ještě ty doly prošacujeme trošku, ne, to nepřeskočíme. Ty vado, já jsem se tak nehorázně lek. Fakt tak nehorázně. Já normálně si připadám, jako když hraju Slendermana. Hrali jste takovou toho nového Slendermana The Arrival. Ten je úplně úžasný, má to příběh, taky bych ho doporučoval stáhnout, ale nebudu na něj točit, protože jsem málem dostal infarkt. Stačí, když jsem s Trofejsem dřív točil Amnézii, jako...
To spadlo, to nebylo moc chytrý. Ten zombík už mě tady začíná celkem jako štvá. Diamant. No vidíte, našli jsme diamanty zase opět. To je úžasný. No já myslím, že bychom z dolu mohli vypadnout. Jakož je to můj první let's play, takže tohle je jenom spíš takový menší úvod do Minecraftu. Já vám dáme k ostatním, opět dáme do česty. Všechno tam dáme. Až na to. Zlato. A jo. Jasně, máme hodně velkou zásobu uhlí. Tak, budeme přepíkat hodně těch surovin. Hlad zatím nemáme, dřevěnou sekru máme na rezidenci, sklo. Sklo by se dalo použít. Jo, mohlo by se použít. Jasně. Co je ní, potřebuješ žrát? Ne, ty si mi rozežrá podlahu už zase. To si fakt nemůžeš najít jiný místo. Já tě nechci pustit, já ti klidně udělám trávník, který budeš žrát, ne? Vem si letní. A ty si ale vybírala. Kašlu na tebe, Já vás vítám z mého domu. Jasně, mého domu. A počkat, farma. Mám to. A ono nám to ještě nevyrostlo, jak mám ten textur pack, tak nevím, kde to vyroste a kdy ne. Ještě je hrůzoucí. Tak. A co bychom ještě mohli udělat? Určitě zajdem nakopat nějaký dřevo. Jo, jen pojď dovnitř. Zlátka, otevřete vrátka. Jdi tam, ne. Ty zůstaneš doma, máš zaracha. Máš zaracha. Na kamarádku nepůjdeš. Chceš, že já si mi podlahu. Zůstaneš doma. Já plánuju tady udělat farmu na ovce. Bude to určitě užitečný na vlnu a... Jo, spaní tam. Ano, jdi. Čau. Tak. Jak mě baví zabíjet. Aha, skeleton, ten se bude hodit. Cípnu, ano. Ten textupek mění i zbraně, jak jste si mohli všimnout, mění zvířata, zbraně, bloky, úplně všechno. A ten textupek bych mohl dát do popisu. Záleží na tom, jestli byste ho chtěli, ale ten texturpack je celkem hodně, no, nevím, uvidíme, jestli to dáme ještě do popisu. Ale určitě to tam někdy dám teďka, ale ovšem to tam do popisu dávat nebudu, takže se nezlobte, dám když tak v nějakém další díle. Když tak pojď, co to je tohle? A jasně, za to se bude taky hodit na ingotky. Vypadá to, že počkej, vyrostly už ty stromy, jeden nám vyrost, ale já si asi půjdu udělat nějaký jabka, ať si můžeme udělat golden apple. Ať nám to regeneruje, když půjdeme znova do dolů. Udělám si nějaký bloky, ať můžeme si stoupnout na ty bloky, ať to... Tak a kutáme. Je to vůbec ten strom normální na ty jabka? Já si myslím, že jo. No ale sapling.
tady to nedává, tady není free tady není ani to, jak vám dá automaticky sapling do země. Takže tady si ho musíte zřejmě kácet stromy celý a sapling si musíte vykácet. Nebo někdy mi vypadne, jo, ale někdy si prostě ten sapling musíte vykácet, takže což je takový. A prostě to, no, prostě to vykutáme takhle celý hezky. Já chci, no ale jablíčko už nám vypadlo. Jablíčko bude dobrý, no na to golden to. Dá se to regenerovat po každém útoku. Nevím, jestli je tady PvP, ne, ještě jsem to neskoušel a zkoušet to ani nebudem. Tak. Já už nevím, co bych dál vyprávěl. Určitě si uděláme farmu, která bude stát asi tady někde před domem nebo prostě někde v domě. Asi tady uděláme ostrov na farmu. Tenhle ten poloostrůvek bych mohl dát pod rezidenci. A dneska to určitě nebude. Už mě zkusíte grejpnout a vás zabiju. Ne, dám si prču. Stejně to nestihnete, protože za chvilku tam ta rezidence bude, takže to ani neskoušejte. Zoby si pak můžeme udělat, myslím, že tu olívku. Já myslím, že si můžeme vyrobit jedno to golden apple. Ano, takže jdeme vyrábět golden apple. Šup a golden apple. Který zatím nebudeme používat, takže šetřit a trošku se nažerem. Ještě bychom mohli použít tohle dřevo. A no, ještě bych šel vykácet tamhle strom. Je to tady určitě, ten poloostrov se mi hodně líbí, nehraje tu moc hráčů, jsou tu maximálně 2 domy. Griefovat je nebudu, protože nejsem takový hajzl. Já griefuji jenom občas, když jako zabiju toho hráče, ale griefovat pak jako zásadně nebudu. Určitě si tu uťukáte na čelo, proč jsem ten dům neudělal z jednoho dřeva. Původně jsem chtěl postavit dům v zimě, a tak jsem vzal dřevo ze země a nevystačilo mi. Na normálně, když tady ty stromy narostly. Tak jsem to spojil, já to když tak pak, kdyby se vám to nelíbilo, tak já to když tak přestavím. Tak já už nevím, co bychom měli tomuhle tomu říct, jo, mění to ještě točky a dveře, tam texture pack. Určitě v dalším díle bychom mohli dát jako popisek ke stažení a budu se na vás těšit v dalším díle, takže se vás těším a no tak zatím čus a těším se u vás u Dungeon Blitz a u takových těch speciálních her na Facebooku a prostě u dalšího dílu Minecraftu. Takže já se s váma loučím a Eni rozlouč se. Ano, takže čau.